Historie zanechala na Tišnovsku více jak desítku hradů. Čas k ním však nebyl milosrdný a většinu z nich téměř srovnal se zemí. Jen málo jich přežilo do dnešní doby díky přestavbě a z některých sídel nezbylo dokonce vůbec nic. Ve většině případů však jejich někdejší slávu připomínají zříceniny na skalních ostrožinách, zarostlé hradní příkopy a hromady kamení ze zborcených hradeb. Pojďme se nyní spolu vrátit časem a projít se jedním z nich. Je půlka února, mrzne, já jsem parádně nachlazený a my se vydáváme k drobnému šlechtickému sídlu ve Žďárci. Řeka Libochůvka s několika mlýny, doporučuji k návštěvě, je to velice romantická partie, ale po louce se dá jít taky nahoru a když se podíváme tady k tomu úvozu, tak už jsme skoro na hradě. Mezi námi nic moc, jedná se o velice skromné šlechtické sídlo, které přežilo snad všeho všudy dvě generace. Je to takový smutný osud řady drobných sídel, kde se někdo pokoušel se zavést, ale pak to neustál. Pak to do toho vlítla nějaká bouřlivá historie, nebo říkejme tomu ekonomické problémy, anebo docela obyčejné lidské osudy. Takže vzhůru na hrad. Ke hradu, podobně jako na ostatní malé zříceniny v okolí, nevede žádná turistická značka a tak nejistějším způsobem, jak se k němu dostat, je jít ze spodu od Libochůvky. V prudké zatáčce u hřbitova pod Žďárcem odbočíte k říčce a přes mostek se dostanete proti proudu k prvnímu mlýnu. Odsud už vede cesta vzhůru na zalesněný skalní ostroh se zbytky hradu. Jiná cesta sem prakticky nevede. Pokud však máte dobrou mapu nebo pozici hradu uloženou v GPS, můžete se k němu prodrat přes křoví nebo pole z druhé strany. Tak já pochodu tady tím výrazným úvozem a dumám, jestli to, co probíhá paralelně s tímto úvozem o kousek vejš, je rovněž úvoz, asi starší, anebo už to patří k opevnění toho hrádku. No, tady by se čtyři hádali, jestli ta cesta pokračuje jako úvoz, anebo se to stáčí sem do svahu, což by znamenalo, že takové poměrně rozsáhlé předhradí ve svahu by bylo už nějakým způsobem oplceno. No a ten hrádek je nad náma, takže mě nezbývá, než se vydat do kopce. Kopec, nebo spíše krátká ostrožna, není příliš výrazná a hrádek stával v nadmořské výšce 450 metrů, což je zhruba jen o 25 metrů výš jak dno údolí. Hřbet ostrohu se pomalu zvedá ze zákrutu říčky, nad hrádkem se pomalu rozšiřuje a přechází v náhorní plošinu s výškou přes 500 metrů. Tak já teďka pochodu do kopce, na kopci, na tom vršičku je zbytek hrádku, nijak mohutného a přemýšlím o tom, co se vlastně o takovém hrádku dá říct. Já se přiznám, že v té sérii Kopuli Lapidum jsem už narazil na řadu lokalit, které nebyly z nějakých důvodů dokončeny. Je pozoruhodné, jak taková lokalita vypadá, pokud ji staví bohatý šlechtic a pospíchá a umí soustředit prostředky a pak mu do toho něco vlítne. Jinde se zase stavba velice vleče a také je důležitá zřejmě situace, kdy buď to buduju v dobách míru, mám klid a nemusím se starat
o to, jestli mě přepadnou to mé staveniště s nářadním, s materiálem, anebo je doba nebezpečná, já stavím a zároveň musím to své staveniště hlídat před nočním přepadem. Není to jednoduché a těch lokalit je několik. Já jsem se to pokoušel zkoumat, jak to šlo, ale popravdě řečeno, ta technologie se pokaždé měnila, protože se muselo, a to opravdu, improvizovat. Tady je těžko říct, jestli se improvizovalo z hlediska toho postupu výstavby. Spíš si myslím, že se jednalo o nedostatek financí a čekalo se na každou další úrodu, jak to dopadne a jestli budou penízky na další metr kamenné hradby. I když říčka Libochůvka, nazývaná také Libochovka, měří asi 35 kilometrů, stavitelé opevněných sídel její břehy příliš nevyhledávali. Když nepočítáme zámek v Křižanově, přestavený z gotického hradu kousek od jejího prameniště, tak je Žďárec jediným opevněným sídlem využívajícím terénu tvarovaného tokem Libochůvky. Naopak pilí nebo mlýnů byste zde v minulosti našli víc jak 10. No, tady někde by měla být brána. To je kamenné nároží, tady skončila stavba kamenné hradby, zbytek byl v palisádě anebo v nějakém sypaném valu a toto je prohlubeň, která je předmětem debat. Přišli jsme někde tudy, toto je placka toho nádvoří hrádku a máme před sebou takový dlouhý útvar prohlubeň, který by mohl být buď zbytkem příkopu, anebo, a to spíš, suterénem nějakých dlouhého obytného traktu. Já to tady mám nakreslený takovou zkrácenou formou, ale bez archeologického výzkumu to zřejmě nezjistíme. Objekt hrádku, který není památkově chráněn a nemá ani jméno, říká se mu prostě hrádek nebo žďárec, nebyl nijak zvláště archeologicky prozkoumán. Podle střepů a materiálu nalezeného na povrchu odhadují archeologové, že mohl fungovat od poloviny 13. do poloviny 14. století. Jediným nalezeným písemným dokladem jeho existence je zápis z roku 1365, kdy je uveden jako bezejmenný topografický bod určující hranice panství, označený jen jako Castrum, hrad. Už tehdy byl ale zřejmě pustý a do dnešní doby z něj zbyly jen terénní znaky jako prohlubně, příkopy a nepatrné zbytky zdiva obvodové hradby. Takže já vlastně ani nevím, jestli jdu sklepením obytné místnosti anebo dnem nedokončeného příkopu a to by znamenalo, že ten hrádek začíná až zde. Těžko říct. Předpokládáme, že se tady bydlelo, že ten hrádek přece jenom ty dvě generace fungoval, to znamená, že nějaká ta obytná část, ale také hospodářská, musela někde tady být a fungovat. No a tady pokračují na hranu toho čelního valu. Podíváme se na něj. Takže my jsme prošli tady a toto je čelní val toho hradního jádra. Před ním je asi nedokončený šíjový příkop s dalším valem, který já jsem předpokládal, že je dublován ještě dalším příkopem, ale to není vůbec jisté. Já se teďka vypravím na korunu toho čelního valu.
příkop, který hradní areál odděloval od planiny před ním, je prakticky nejnápadnější dochovanou částí. Je široký 15 metrů a dlouhý 35 metrů. Ovšem i tak ho můžete přehlédnout, protože je kompletně zarostlý stromy a keři, stejně jako celý hrad. Jeho plocha ve tvaru lichoběžníku dlouhého zhruba 35 metrů s čely širokými 32 a 24 metrů je až na zmiňovanou prohlubeň po suterénu nebo příkopu zcela rovná, takže i teď ji podle stop po ohničcích občas využívají k táboření trampové nebo místní mládež. Já stojím na koruně toho hlavního valu a přede mnou je prohlubeň nedokončeného hlavního šíjového příkopu. Ten rozdíl, no tak to je tak 4 metry hloubky. Ono už je to pěkných pár století, co se to sesouvalo. A jsem na dně toho příkopu a lezu teďka na ten protislach. No a tady mám před sebou pole, takovou plošinu. Toto přece není poloha pro rozumný hrad, který by měl nějaké výrazné ambice se bránit, ale majitel jedné vesničky si zřejmě nemohl a neuměl staveniště vybírat. To nic lepšího tady v okolí nemáme. I když je hrádek přisuzován ke Žďárci, leží už na obecních pozemcích rojetínského katastru a někteří autoři vlastivědných nebo historických publikací, včetně téměř stoleté vlastivědy moravské od Václava Oharka, ho připisují k Rojetínu. Oharek na počátku 20. století doslova uvádí: v panském lese na Stráni, na pravém břehu Libochůvky, jest patrné místo nějaké tvrze. Lid říká tam na hrádku. Podle Oharkových zápisků na poli u hrádku stávala kovárna a za válek přestěhoval se kovář do Rojetína, kovárna pak zbořena byla. Stojím teďka na koruně toho čelního valu, ale před sebou máme oranisko. Popravdě řečeno, lítal jsem tady a je to už 5 let a hledal jsem střepy. Čekal jsem, že tady bude něco jako vesnička nebo nějaké drobné hospodářské osídlení a čekal jsem také, že tady bude probíhat, a mám ho nakreslený, takový plítký příkop, který by zvyšoval výšku toho čelního valu. Ale pokud bychom vůbec, je to zaoráno, měli zjistit, jestli tady ten příkop byl nebo nebyl, tak bychom se museli podívat, jestli nenajdeme jeho vyklínění tady ve svahu. Někde tady by to mělo být. Samý mlází, no, tak teda mezi námi. Čtyři by se hádali, ale takhle nějak by to snad mohlo vypadat. Ne, ten příkop tady asi nebyl, to znamená, že to, co mám nakreslený, je asi spíše výplodem mé fantazie. Dneska bych skutečně tento hrádek nakreslil v daleko jednodušší, prostší formě. I když to, co je nakreslený, to je v podstatě dvorec s jedním barákem. Takže žádný Pernštejn, žádný velký hrad. Je to velice malinký a velice, abych tak řekl, chudičké šlechtické sídlo, které navíc pravděpodobně nebylo ani dokončeno. Podobným dojmem opuštěného rozestavěného sídla působí i 5 kilometrů vzdálený hrádek v újezdu Utišnova, který vznikl také někdy v polovině 13. století. Byl o něco větší, rozvinutější a v lepší poloze než Žďárec, ovšem i tak ho o něco málo později, jako tady, opustili jeho majitelé nedokončený. O tom, že i ve Žďárci měli stejně jako v újezdu zdejší majitelé snahu postavit kamenné sídlo, svědčí necelých 30 metrů dlouhá zděná hráska, co zbyla po hradbě. Nějaké pozůstatky zdiva by se možná daly najít i ve valu šíjového příkopu. Zbytek však byl zřejmě zbudován jako hrázděné stavby ze dřeva a hlíny a za 6-7 století beze stopy zmizel.
takhle nějak vypadá čelo hradu mezi námi. Vždyť my jsme teďka nepoměrně výš, než je hradní nádvoří, hlavní hradba. Ten hrádek neměl velkou šanci se bránit. Snažil se tady jeho pán nechat vylámat ten hlavní šílový příkop, který nedokončil. My jsme někde tady. No a z toho kamení, které vyzískal, tak začal stavět tady kamennou hradbu. Tu v podstatě nedokončil a to všechno jim trvalo snad dvě generace. Takže víc se toho o tom hrádku nedovíme a dokonce by nám to ani asi neřekl nějaký podrobnější archeologický výzkum. Uvědomme si, že těch artefaktů, které by svědčily o životě na takovém hrádku, se za ty dvě generace asi nezhromáždilo tolik, abychom při tom archeologickém výzkumu byli schopni z toho dát dohromady nějaký příběh. Příběh hrádku by se dal zhrnout zhruba do tří možných scénářů. Na ty se však podíváme až za chvíli, protože nás ještě čeká krátká návštěva místa, které je zřejmě ještě starší než hrádek. Obec Žďárec je poprvé zmiňována v půlce 14. století, kdy byla připojena k Vítkovskému panství. Lidé zde však už bydleli minimálně o století dříve, a to především dole u vody v místě zvané Podežďárec, které bývá označováno jako nejstarší část obce a na starých mapách vypadá jako samostatná vesnička. Tento dojem umocňuje i zdejší kostel, netypicky stojící v údolí mimo hlavní část obce, která je s návsí, kašnou, školou nebo i hostincem o 50 metrů výš na kopci. Kostel svatého Petra a Pavla je původně gotická stavba ze 13. století, tedy zhruba stejně stará nebo i starší jak hrádek. Uvnitř se zachovaly zbytky nástěnných maleb ze 14. století. Jeho současná podoba je však výsledkem úprav z let 1794 a 1853. Kolem kostela se dochovala i zeď bývalého hřbitova. Podle pověsti měl kostel založit jakýsi Přemysl z Vítkova. Páni z Vítkova, jejichž erb je v kostele na kameni u Božího hrobu, jsou však zmiňováni v historických pramenech až ve 14. století. Erb na kameni může mást, protože má opačnou orientaci polí ve štítě, než v současnosti jeho nejvíce publikovaná podoba, ale ta se ustálila někdy v druhé polovině 16. století. Do té doby se objevovaly obě varianty. Díky pánům z Vítkova a hlavně prodeji jejich domovského sídla se objevuje Žďárec v historických pramenech, podle kterých někdy před rokem 1358 byla ves připojena ke zboží hradu Vítkova. Co to vlastně znamená? Že zboží bylo přiřazeno k nějakému zboží. Já tady mám tři scénáře. Nucený prodej. Vypadá tak, že z Vítkova přijelo 6 chlapů na koni a s pergamenem a majiteli tohoto sídla sdělili, že by bylo velmi výhodné pro něho, aby ten hrádek spolu s panstvím a vesnicí prodal pánu hradu Vítkova, protože pán hradu Vítkova o toto zboží má zájem a přitom takhle nenápadně špičkou meče šťouchají toho místního majitele dozad, ten jistě velice ochotně listinu podepíše. Scénář 2. Zboží přechází k Vítkovu tak, že majitel tohoto hrádku má jednu krásnou dceru a přijede mladý šlechtic z Vítkova na koni a požádá o její ruku. Tatínek v slzách doprovází dceru a jeho panství zůstává jako věno pánu z Vítkova s tím, že on tady na tomto hrádku dřevěném v klidu dožije.
No a třetí varianta, ta je také možná. Jsem mladým majitelem hradu, tohoto hrádku. A mám za sebou 3 špatné úrody, stavba vázne, topím se v dluzích a přestane mě to bavit. Takže se pokouším ten hrádek, tu vesnici hlavně, prodat za utržené peníze si v Brně, za hradbami pořídím menší dům, no a zbytek financí utratím v kostkách anebo u žejdlíku. Chatrné obranné prvky hrádku a nepříliš výhodná pozice mnoho bezpečí v divokých dobách středověku svým obyvatelům neposkytovaly. Navíc o nějakém pohodlném bydlení na skalním ostrohu zde nemohla být řeč, a tak i Žďárecký hrádek můžeme zařadit mezi ostatní podobná sídla v okolí Tišnova, která jejich majitelé opustili, prodali nebo ani nedokončili a nechali je na pospas vesničanům, co si je časem rozebrali na stavební materiál. Nemyslím si, že toto někdo dobýval a že to vypálil, ale všechno je možné. Prostě najednou se ten středověký život stává velice pestrým, velice zajímavým, protože i v té struktuře se tady objevují lidi, kteří se chtějí udělat, investují do toho obrovské úsilí, peníze, čas, a ono to potom nevyjde. Ale to je o tom životě, který se až tak moc neliší od toho, co prožíváme nyní. Někdy mě při kreslení takových sídel malinko mrazí, protože tady to opravdu, zdá se, nevyšlo. I kdyby se stavitelům přece jen podařilo její dílo dokončit a nad Libochůvkou by stanul malý kamenný hrad, je více než jisté, že by stejně svému osudu neunikl a skončil by z některého z výše jmenovaných důvodů v ruinách, podobně jako okolní větší a daleko propracovanější sídla. Hrádku by zřejmě ani nepomohlo, kdyby se majitelé panství zmohli, začali bohatnout a skupovat okolní vsi. Časem by stejně vyměnili malou skalní ostrožnu nad Říčkou za nějaké lepší, větší místo s dobrou polohou, anebo možná by si postavili někde pohodlný zámek. A tak jediné, co by snad bylo jinak, kdyby zde tehdy postavili malý kamenný hrad, by bylo to, že byste v lesích u Žďárce našli o trochu více zborcených zdí, než je tomu dnes.